Takže čuste lidi, vítám vás u nového videa. Dneska bude Minecraft. Víte, jak jsem točil to? No, tak dneska bude Minecraft. Jdeme na to. Takže bude to let's play. Tohle to je první díl a máte se na to těšit. Takže doufám, že tady bude aspoň 20 lajků. A jdeme na to. Takže play. Takže založíme si nový svět. Takže pojmenujeme si to normálka. YouTube, survival a play. Takže moc se na to těším, až budeme hrát. Musíme chvilku počkat, ale už se strašně těším. Takže jsme tady. Takže jdeme na to. Takže tam už máme stromy. Jinak hraju s zombíkoma. Ještě, že naše pojištění domácnosti toho zvládá víc na jednou a chrání před následky různých pohrom. Takže doufám, že já děkuju za 9 odběratelů. Moc. Stále lepší a efektivnější. S novým Head and Shoulders Men Ultra s vylepšeným složením. Konečně už. Takže dřevo máme. Si tady to se vytěžíme. Příště možná bude speciální job. Však ho znáte. Tak si robíme crafting. Takže 2 meč, krompáč, sekera. To znamená, že to je všechno, co to je. A jinak nehraju na PC, protože teďka prostě natáčím na mobil. Rozdíl od obdélníkového kartáčku obklopí kulatá hlava kartáčku Oral-B každý zub a rotacemi odstraní zubní tlak. Čistěte si zuby jako expert. Jdeme hledat kameny. Co by jsem řekl? Jinak kdybyste slyšeli televizi, tak se moc omlouvám, fakt se moc omlouvám. Protože je to fakt strašně omlouvám se vám. Takže fakt se vám omlouvám. Nehejte mě v komentáři. V komentu. Ale je dobrý den. Dík. No, tam máme skvělý. Takže jo. Dneska by mělo vyjít tohle video a mělo by taky vyjít video, jaká bude písnička Fentru. Ježiš, dobrý den jeskyně. Tak tady
Tady bychom se mohli zabydlet, co myslíte? Hele, a uhlí, lidi, máme tady uhlí. Já nevím totiž, co by se mluvil, takže... Tak. A příště budeme pokračovat, takže...